Právě začíná pořad s kamerou za školou. A dnes jsme se vypravili do 15. základní školy, kde nás přivítá paní ředitelka. Tady ale nejdříve musíme vstoupit, tedy pojďte dál. A teď už sedíme v kanceláři paní ředitelky Soni Pavelkové, které se zeptám. Dobrý den. Dobrý den. Jak nám představíte 15. základní školu, která je vyhlášena tím, že sem chodí nejen děti talentované, ale i děti další, kterým třeba ten talent vy nějak pomůžete objevit? Tak 15. základní škola nabízí vlastně 4 vzdělávací moduly. Základní vzdělávací modul, hudební, výtvarný a přírodovědný. Přičemž vlastně od první třídy nabízíme 3 vzdělávací moduly, základní, hudební a výtvarný, a potom od 6. třídy od toho 2. stupně ještě modul přírodovědný, což jsou takzvané ty matematické třídy. Jak už napovídá ten sam název vzdělávacích modulů, tak hudební vzdělávací modul od základního se liší tím, že má vyšší dotaci hudebních předmětů, pohybové výchovy, je tam i hra na hudební nástroj. Výtvarný vzdělávací modul má naopak posílenou dotaci výtvarné výchovy a užitých výtvarných technik, a přírodovědný vzdělávací modul má posílené ty přírodovědné předměty. Když sem člověk vstoupí, tak je pohlcen tou uměleckou atmosférou, takovou poklidnou. Pořád se tady něco děje, tedy jaké mají možnosti děti po stránce hudební a výtvarné navíc? Tak fungují nám tady 3 dětské pěvecké sbory. Pro ty nejmenší děti jsou to Berušky. Máme pro velký zájem i přípravný sbor Notičky pro děti z nehudebních tříd, aby se mohli také do pěveckých sborů zapojit. Třetíáci, čtvrtáci, pátáci zpívají v dětském pěveckém sboru Sluníčka, a na 2. stupni potom máme dětský pěvecký sbor Mariela. Mariela mimochodem v letošním školním roce slaví 25. výročí existence, takže zrovna příští týden v sobotu máme ve Velkém divadle slavnostní koncert. Mariela je slavná minimálně na polovině světa, obcestovala svět a každý rok účinkuje na mši za stonožku v katedrále svatého Víta v Praze v přímém televizním přenosu veřejnoprávní televize, takže jste na to určitě pyšní, ale nás zajímá, kolik dětí sem chodí, ať už jsou to hudebníci, výtvarníci nebo děti s jinými zájmy, jaké tady mají sportovní vyžití a vůbec, jak se škole daří. Tak v současné době máme bezmála 1000 žáků. Ten zájem o naši školu je veliký, tak máme z toho velkou radost. Nicméně, jak už několik let zpátky otevíráme 6, některý rok i 7 prvních tříd, když jsme tady měli ještě valdorské třídy, tak se nám kapacita školy postupně zaplňovala a bohužel jsme při letošních zápisech museli i nespádové žáky poprvé odmítat. Tak žádali jsme o navýšení kapacity, tak z 990 žáků máme teď kapacitu navýšenou na 1080 a doufáme, že letošní zápisy proběhnou více v klidu, ale samozřejmě budeme muset znovu upřednostňovat pouze spádové žáky. A co se týká vyžití na naší škole v odpoledních hodinách, tak nabízíme poměrně širokou nabídku zájmové činnosti. Máme více jak 40 kroužků, a to ať už v oblasti umělecké, hudební, výtvarné, tak i pohybové, sportovní, dramatický kroužek. Máme dokonce i rybolov. Velký zájem je například o kroužek keramiky, která se vlastně keramika vyučuje i v rámci toho výtvarného vzdělávacího modulu. A když jsem zmínila i ty sportovní kroužky, tak přestože nejsme sportovně zaměřená škola, tak máme poměrně velké úspěchy i v sportovní oblasti. Naše škola má 3 tělocvičny, 1 velkou, 2 malé na dolní budově, a máme multifunkční hřiště, které v letním období také využíváme pro hodiny tělesné výchovy. Vy máte tedy pozitivní starosti v tom, že je o vaši školu větší zájem, než by se dalo čekat, nebo než byste vlastně potřebovali, ale to je přece dobrá starost. To vám musí dělat radost. Určitě, tak máme velkou radost, že 15. základní škola je v oblibě rodičů, a právě i díky vzdělávacímu modulu výtvarnému, hudebnímu a přírodovědnému o naši školu projevují zájem i děti z nespádové oblasti a stojí jim za to do školy dojíždět, ale bohužel, jak se kapacita školy zaplnila, tak nespádovým žákům už nebudeme moci vyhovět. A
podařilo se nám vybudovat v posledních volných prostorách 3 nové učebny a proto jsme si mohli dovolit požádat o navýšení kapacity, ale stejně praskáme ve švech. Ano, 1000 žáků, to znamená kolik pedagogů a jak jsou na tom s odborností a vůbec, jak jste na ně pyšná nebo jak byste je popsala? Tak celkový počet zaměstnanců naší školy se pohybuje okolo 100. Pedagogických pracovníků máme 75, včetně tedy paních vychovatelek ve školní družině a učitelů. A co se týká kvalifikovanosti, tak samozřejmě teď už od 1. ledna 2015, kdy vešla v platnost novela zákona, tak kvalifikovanost je 100%. No já jenom musím říct, že potvrzuji vaše slova o zájmu o vaši školu, dokonce nejenom ze strany rodičů, protože svého času, když jsem chodila moje dcera od 1. do 9. třídy, tak mezi 6. a 9. třídou, když už se odstěhovala z Plzně, tak si prosadila, že bude denně dojíždět přes 40 kilometrů sem k vám, nenechala si to ujít, ale to je také vyznamenání, když sami děti nechtějí opustit vaše lavice. Určitě, tak to mám velkou radost a ani jsem netušila, že vaše dcera 3 roky dojížděla. No, to se najezdilo. Přátelé, kilometrů za vzděláním do 15. základní školy Terezie Brzkové Plzeň Skvrňany. Říkám to správně, protože někdo říká Škvrňany, že jo? Ano, já myslím, že obě verze jsou ustálené. Skvrňany asi správně, ale spoustu škvrňanských lidí vyslovuje Škvrňany. Ano, důležité je, že na této škole jsme nenašli žádnou skvrnu, která by jí dělala ostudu. Naopak. Hodně štěstí všem dětem tady, hodně zdraví. Mariele, ať se daří, no a vašim dětem, ať do života vstoupí připraveni tak, jak potřebují. Takže to byla Soňa Pavelková, ředitelka 15. základní školy. No a příště s pořadem S kamerou za školou zase. Naschledanou.